Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Tady je Rajneesh, já vás vítám u karetního vledu, ve kterém budu vykládat pomocí karet jak nahoře, tak dole. To jsou karty, které můžete získat na The Gamecrafter, jsou to moje vlastní karty, které jsem vyrobil. Odkaz je v popisku videa. A teď už se pustím do vyjištění. Uvidíme, co nám karty jak nahoře, tak dole budou chtít sdělit. Já se budu teď ladit na všechny své odběratele stávající i nové, co potřebují vědět. Tak, karetní vhled. Ještě cítím, že mám míchat. První karta, která nám tady vyšla, je karta světelného mostu. Princip nahoře je ochrana, princip dole rozpadání, celistvost je jakousi syntézou, klíčem k tomu, abychom vytvořili onen světelný most. Tak, já se na to naladím. No, já cítím, že ten světelný most tam je vytvořený. Akorát to, co je tady takovým chytákem v té kartě, je to rozpadání. A ve smyslu toho, že můžeme mít dojem, když se nám věci rozpadají, protože to je princip dole, to, co žijeme my tady, můžeme mít dojem, že děláme něco špatně. Když se nám věci vlastně rozpadají pod rukama, když naše plány přestávají fungovat, když náš plán je vlastně nějakým způsobem nabouraný. No a to rozpadání se tady neděje náhodou. To rozpadání je tu proto, že z hůry na nás působí ona ochrana. Ta ochrana je právě v tom, že se nám určité věci rozpadají, že se ty věci nenaplňují, že se ty věci nedějí. Tím, že se ty věci rozpadají, u nás vevnitř může vznikat pocit, že děláme něco špatně, že je to naše chyba. Může tam vzniknout takový kolotoč nepříjemných myšlenek a může tam vzniknout i určitá panika, jo? Že vlastně, co mám teda dělat, jako když se mi tohle to rozpadá, přece mám nějaký dobrý záměr a všechno jsem si to procítil a zkonzultoval a já nevím, co všechno. Nicméně ta panika vzniká, když si neuvědomuju tu celistvost, že i to rozpadání je součástí mě, že se to nevylučuje to mít dobrý záměr, to mít věci procítěné s tím, že se ty věci nedaří. Může tam ta panika nahradit vlastně tu celistvost. Takže u mě to je v tom uvědomění si toho, že je všechno v pořádku. Chodíme tady vám uvést příklad ze své praxe, kdy jsem ještě vykládal na televizní obrazovce. Měl jsem nějaké léčení na dálku, v živém vysílání, měl jsem dobrý záměr, všechno jakoby jsem si procítil. A pak vlastně během toho vysílání se stala jedna zásadní věc, to, že jsem cítil, že ta energie odchází, ale neodchází směrem k lidem v tu danou chvíli, ale odchází kamsi vzhůru. A vůbec jsem tomu nerozuměl, nicméně jsem pokračoval v té své práci, říkal jsem si, no tak to udělám tak, že po vysílání se na to znovu naladím a pak těm lidičkám tu energii dopošlu.
A to, co jsem nevěděl v tu danou chvíli, že někdo jiný potřeboval ochranu v tu danou chvíli, což se mi ozřejmilo v průběhu toho vysílání, někdo jiný potřeboval ochranu, někdo jiný potřeboval léčení a potřeboval ji akutněji než ty lidi v danou chvíli, kterým jsem tu energii posílal. A bylo to velmi náročné, ta situace, co se stala. Nicméně ten člověk to ustál, přežil všechno. A mě se jenom spojil potom vlastně celý ten obraz toho, co se dělo s tou energií, proč odcházela. No a to rozpadání by bylo právě propadnout vlastně té panice v tu chvíli jako a začít to v tu chvíli danou řešit. Takže pro mě bylo důležité se naladit na to, že to působí něco z hůry, ta ochrana, že to má nějaký svůj důvod, nemusím mu rozumět. A světelný most jako výsledek se vlastně také osvětlil. Ano, někdo potřeboval tu energii, někdo ji potřeboval pro záchranu svého života a vlastně já jsem se stal pouze tím světelným mostem. Jo, že vlastně v tu chvíli jsem energeticky pracoval, ta energie, která přicházela, ale potom byla z hůry jako ochranou posunuta nebo přešafována někam jinam. Tohle je jakoby příklad z té praxe. Samozřejmě v tom normálním životě, když si vezmu to, že všichni neléčí, všichni neposílají energii, ale může to být tak, že vy třeba můžete náhle cítit velký úbytek energie a třeba zrovna, nevím, vaše maminka nebo váš tatínek někde jsou vyčerpaní, unavení a potřebují část té energie pro to, aby někam došli, něco zařídili, nebo aby se sklidnili, nebo aby se nějaké věci zkrátka ochránili. Jo, a pak ten nějaký čas uplyne, ta energie se vám vrátí. Cítím tady v tom třeba i to, že jdete na návštěvu, jo, třeba ke svým rodičům a vaši rodiče jsou staří a třeba jsou unavení a vy, když k ním jdete, tak ještě než k ním dojdete, tak vlastně přijdete o značnou část své energie a je to vlastně ochrana, protože v tu danou chvíli tam nevymýšlíte, co byste dělali, a nic neplánujete, ale vlastně zaplujete do těch unavených energií a zároveň část té energie přejde tím starým lidem, kteří s vámi jako kdyby mohli pobývat, mluvit, jinak by třeba leželi na gauči a spali. Takže teď ještě to takhle jakoby rozšiřuji, aby se vám to pospojovalo, jak všelijak ta energie může proudit a proudí z jednoho prostého důvodu, že nahoře funguje jakási ochrana a mně může připadat, tyjo, já tam jdu a jsem úplně vyřízený, a že se jako rozpadám, že je přece něco špatně se mnou. To uvědomění, že se to děje z nějakého důvodu, z nějakého vyššího důvodu vám může ulevit. Můžete si říct, dobře, je to v pořádku, jo? To, že jsem dneska unavený. Je to v pořádku, že jsem dneska bez energie. A nebudu tam přilévat vlastně nějakou energii, která by mě strhla vlastně do té propasti z toho světelného mostu, že já jsem součástí toho světelného mostu. My když budujeme světelný most, tak my budujeme tu první půlku duchovní bytosti k nám, vlastně budují tu druhou a setkáváme se někde v prostřed. Tak proto je důležité neskákat z toho mostu, ale je důležité zůstat na něm, tedy přijímat tohle to všechno jako součást mé světelné cesty. Tak, ještě se na to ladím, jestli je to ještě nějaké poselství. Takže léčení může být první důvod, proč se to děje. Může tady být karmický důvod. A může tu být ještě nějaký jiný, kterému nemusím rozumět. A já vlastně respektuju, že jsou tu vyšší síly, které řídí tok energií v mém životě a v životě druhých lidí, třeba v životě těch lidí blízkých. Je tady zajímavý ten kousek barevný, který představuje určitou radost. To mi může dát radost. Možná, že někdy mě ubyde energie, aby i někdo jiný
měl třeba radost, mi chodí říct. Jo, teď to vztahuji na starší rodiče. Můžou mít třeba lepší pocit, že na tom ještě nejsou tak špatně v tom svém věku, když mají víc energie, než vy, když tam přijdete na tu návštěvu. Jo, že tohle to může být taky ten důvod, že někteří lidé potřebují být pozbuzení na své cestě. Takže se zkuste teď rozhlédnout těmato očima do svého života a do všech těch míst, kde cítíte nedostatek energie, nebo tam, kde vám energie ubývá, co by mohlo vlastně být tím důvodem. A pokud to nedokážete vysvětlit, zkuste tam dát jenom důvěru, že je to naprosto v pořádku. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.